Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Dnes naše pozvání přijal někdejší člen ODS a současný okresní koordinátor hnutí Trikolora v okrese Vsetín Roman Konupka. Dobrý den. Dobrý den. Pane Konupko, vy jste vlastně po 11 letech opustil zhruba před 2 lety ODS. Co bylo hlavním důvodem? Tak těch důvodů bylo více. Vývoj ODS jako takové už dávno nenaplňoval skutky, za jakých byl profesorem Václavem Klausem založen, nebo ODS založena. A postupným vývojem a postupnou řádkou let, kdy tedy se dalo sledovat různé aktivity a další události, které ODS prostě, dá se říct, prodělala, tak jsem zjišťoval, že to není opravdu to pravicové, které by mělo být, a hledal jsem tam nějaké postřehy, čím to zlepšit a jakým způsobem to udělat. Otázkou mohu tady jmenovat spoustu nějakých informací, které mě k tomu přiměly. Nicméně bychom tady byli asi přes čas, ale uvedu takový hlavní důvod, a to vlastně, že když budeme se bavit o té třeba místní organizaci, tak jsem neviděl nějaký pokrok k tomu, aby se zvedly preference ODS, aby mohla nějakým způsobem uspět. Jo. Já se domnívám, že je to dáno tím, že tam chybí tam opravdu v tom vedení, a když teďka budu mluvit teda o té místní organizaci, lidi, kteří jsou mladí, jo. Pokud tam budou osobnosti, kteří už dosáhli svého, kteří už co si zaznamenali a voliči jim už nedali nějaký prostor a jsou takzvaně okoukaní, tak si myslím, domnívám se, že to jít nahoru nemůže. Já vím, že tady v místní organizaci ODS je spoustu šikovných, progresivních mladých lidí, kteří by jistě v tom čele udělali kus práce, a myslím si, že by i tím získali voliče, protože nastupují nám nové generace, jsou generace mladých lidí, kteří se rozkoukávají, a jenomže bohužel se tak nedělo a ten prostor tak tam nebyl. Jo. A takovým tím hlavním důvodem, který potom rozhodnul, taková ta poslední kapka vlastně toho mého odchodu, bylo, kdy předseda Fiala hovořil o vyloučení Václava Klause mladšího. To mě opravdu zvedlo ze židle a neváhal jsem a prostě tu spolupráci s ODS jsem tedy ukončil. Proč se tak podle vás nedělo? Tedy vy jste hovořil o tom, že ti mladí nedostávají na těch kandidátkách ODS v rámci regionu příležitost. Proč myslíte, že se tak nedělo? No tak já se domnívám, a když tady budu mluvit tady o místní organizaci, tak si myslím, že opravdu ti staří, dejme tomu nějakým způsobem zkušení, kteří už ale mají své odehráno, tak stále si myslím, že spoléhají na to, že nějakým způsobem se to zvedne, jo? Že opravdu prorazí. Ale pokud se to neprorazilo několikrát u voleb, tak ta alternativa nějakým způsobem nahradit tím mladým člověkem nebo tím progresivním, který už si co si odpracoval v té ODSce, tak si myslím, že by mohlo být zvednutím prostě, jak já říkám, toho praporu, aby se šlo dál, ale to se bohužel nedělo. Vy jste hovořil o tom, že ta ODS, řekněme, i nereprezentovala dostatečně ten pravicový směr. V čem podle vás, řekněme, opustila ty konzervativní pravicové názory? No tak ono je to celkem hodně. Já uvedu jeden příklad, který tady si myslím, že je důležitý, a to je vlastně ten přístup k demokracii. Jo? Protože pokud tady budeme vypouštět demokracii a svobodu slova, jo, aby si někdo v parlamentu teda nemohl říct svůj názor nebo mohl hlasovat tak, jak on to cítí a podobně, tak si myslím, že to není až tak pravicové, protože skutečně ta demokracie by měla být taková, že člověk, který si stojí za svou myšlenkou, za svým názorem a jde za ním a chce zvýšit třeba volební preference a má svůj názor, tak si myslím, že by to nemělo být nějakým způsobem znevážováno předsedou a hned prostě řešit tohle způsoby nějakým vylučováním a tak dál. Myslíte případ Václava Klause mladšího? Ano. Vlastně ODS prošla
sjezdem, volebním sjezdem, kde opětovně obhájil post předsedy Petr Fiala. Nicméně Petr Fiala neměl žádného protikandidáta. O čem to podle vás svědčí? No tak já se přiznám, já jsem ten jejich kongres nesledoval, protože jsem v sobotu byl celý den mimo tady okres a v neděli jsem se věnoval činnosti Trikolory, protože jsme měli akci s registrovanými příznivci. Nicméně já jsem zahlédl nějaké informace, které prošly v tisku nebo respektive nějaké ústřižky v různých zpravodajských relacích a podívejte, my nejsme anti-Babiš, ani anti-Fiala, my jsme Trikolora, jo, já bych se tady do těch jejich záležitostí jako nevyjadřoval, prostě delegáti si to zvolili tak, jak to zvolili, prostě je to jejich problém, já co jsem odešel z ODS, tak prostě tím se pro mě zavřeli vrátka, jak já říkám, a poté jsem tedy byl osloven Liborem Lukášem a také Václavem Klausem mladším ke spolupráci a vlastně si to velice vážím. Nabídku jsem přijal, jsem, jak jste zmínila, okresní koordinátor, také jsem zvolený předseda místní organizace Vsetín a jsem členy teda krajské rady hnutí Trikolora. Nicméně pravicovou politiku sledujete, ne? Tak samozřejmě, pokud čas dovolí, protože mám hodně aktivit a opravdu, pokud čas dovolí, tak nějakým způsobem nahlédnu, udělám si vlastní názor, ale abych někde někoho komentoval, co se děje v ODS, kde jsem, kde už téměř dva roky nejsem, tak nějakým způsobem si myslím, že to nepřísluší, myslím si, že by to měl okomentovat někdo z ODSky, který do toho vidí a zná ten vývoj za posledních, já nevím, pár let, jo, takže z toho pohledu, tak. A souhlasíte s Petrem Fialou, když řekl, že v podstatě ODS je jediná strana, která dokáže efektivně hájit svobodu a demokracii? Není, ne, tak to v žádném případě ta pravicovost tam rozhodně není. Jo. My nabízíme jako Trikolora alternativu prostě k stranám, které v současné době jsou, jsme postaveni nebo stojíme na konzervativních hodnotách, jo. Jako je občan, rodina, obec, to nějakým způsobem stát, že? No a samozřejmě jsme schopni toto lidem nabízet a máme svoje základní tři pilíře, to je braňme normální svět, to je důležité téma, které samozřejmě je rozpracováno. Bohatství vzniká z práce a také žijeme v České republice. Jsou důležitá témata, která jsou pravicově orientovaná a v každém případě my uděláme všechno pro to, abychom ty naše příznivce a abychom i voliče oslovili, abychom mohli nějakým způsobem naplnit tady ty tři základní pilíře, které jsem teď jmenoval. A jak byste to chtěli udělat? No tak my samozřejmě máme spoustu akcí teď, které jsou nějakým způsobem organizované. Máme, Václav Klaus mladší se svým týmem vyjíždí na Trikolora Tour, to znamená, že navštěvuje regiony, navštěvuje kraje a hovoří se na téma právě těchto třech pilířů, na různé otázky odpovídá a tak dál. Je to setkání s lidmi, mohu učinit pozvánku, jestli mě to dovolíte. No, pozvánku prosím ne. Pozvánku ne. Tak, prosím, to si určitě vaši příznivci najdou na internetových stránkách. Nicméně blíží se krajské volby. Trikoloře se vyčítá, že je málo vidět. A vlastně i některé průzkumy vám nepřisuzují příliš vysoké procento, respektive aktuální průzkumy se pohybují kolem 0,5%. Není tedy někde chyba? No tak, paní rektorko, já průzkumu nevěřím. Myslím si, že to je trošku zavádějící. Počkejme si na volby, ale nicméně je pravda, že by mohlo nás být trošku víc vidět, víc slyšet, ale na druhou stranu, no nás je vidět a slyšet. Jenom jsme nedostupní do médií, samozřejmě. Babiš ovládá téměř všechna média, lídá si to a mám dojem, že si tam nepouští
konkurenci, která by byla schopná nějakým způsobem ukázat, co umí, ale na druhou stranu je to taky problém, protože my jsme měli zrovna včera akci, novoroční vyšlap do přírody s trikolorou a příznivci tady na Vsetíně, ale nicméně jsme to nějakým způsobem chtěli si zařídit placenou reklamu na Facebooku a samozřejmě nám to bylo zamítnuto. Jo? Takže ani toto nám není třeba umožněno, ale... Tak Facebook, pokud vím, tak zrušil nebo omezil politickou reklamu, ale my jsme vás třeba teďka pozvali, takže nehledě k tomu, že pro Babiše vlastně jste možná daleko menší konkurence než kdokoliv jiný, kdo tak, ten prostor dostává. Takže to asi není o těch médiích a ne všechna média vlastní Andrej Babiš, že? No tak samozřejmě, no ale vidíte to sama, tady nemůžu dát pozvánku, takže je to trošku tak problematické. Na nás dohlíží Rada pro rozhlasové a televizní vysílání, ano, která by nám dala za uši, takže to nejde. No, to by byla politická reklama. To byla politická reklama. No ale na druhou stranu, co se teda děje v těch regionech, tak vidět určitě jsme, když se podíváte na naše stránky, tak uvidíte tam mapu, jak se rýsuje, kolik vzniká místních organizací, jo, a že prostě se to naplňuje jako velice, velice pěkně a opravdu už ta reklama jednak tím, že Václav Klaus přijede i k nám a jezdí po těch regionech a hovoří s těmi lidmi, takže to je určitá reklama, ale budeme určitě dělat všechno pro to, abychom byli víc ještě vidět, jo, abychom nějakým způsobem byli čitelní a ty voliče nějakým způsobem na náš program prostě opravdu přilákali, protože ta pravice zde opravdu není a opravdu si myslím, že je už potřeba konečně řešit tady ty pravicové záležitosti, které budou nějakým průsečíkem té naší politické scény. Vy jste mi ale pořád jako neodpověděl na tu otázku, jak byste konkrétně chtěli docílit toho vašeho programu. Tím, že bude jezdit Václav Klaus po regionech, tak tím toho zatím nedocílíte. Důležité je asi dostat se do krajských, možná obecních zastupitelstev, ale hlavně do poslanecké sněmovny, respektive nebo do Senátu. To znamená, pakliže se vám toto podaří, tak jakým způsobem, co jsou ty vaše jako konkrétní kroky, kterým byste chtěli ten váš program naplnit? No tak jak se zmínil, máme tady ty tři pilíře, které jsem před chvíli jmenoval a to je otázka toho, a to bychom si tady mohli povídat, asi na to nedovolí čas, co všechno máme tady v tom úmyslu, ale ti naši lidi, příznivci a voliči toto určitě vědí a mají o to zájem. O tom svědčí nárůst prostě našich registrovaných příznivců, kteří nějakým způsobem každý týden prostě se přihlašují a mají spoustu dotazů, mají chuť do práce. Je to potřeba, aby to bylo vidět, aby nějakým způsobem jsme nějakým způsobem dokázali splnit to, co splníme. Já věřím, že pod vedením Václava Klause mladšího to určitě dospějeme, protože to je člověk velice pracovitý a má skvělý tým, jako Zuzku Majerovou, Zahradníkovou a další, kteří za ním stojí a já si myslím, že i v těch regionech prostě ten zápal je a my se setkáme máme s občany a s lidmi a mluvíme, oni se ptají, mají dotazy, my jim říkáme, jakým způsobem chceme dosáhnout toho, čeho, nebo respektive jaký obor, v čem máme. Já jsem třeba hovořil o školství, jsme se bavili, protože jsme jako okresní koordinátoři začínali vlastně před půl rokem a objížděli jsme jednotlivé okresy, kde jsme teda byli všichni a byly tam zajímavé debaty, jo, když lidi opravdu zájem o to mají, jsou tím nadšení a říkají, jo, že opravdu si myslí, že by tohle mohlo být takovou opravdu tou vítěznou pravicovou stranou. Tak ona ta, zvláště pak ta komunální politika je zejména o lidech, kteří budou, řekněme, na těch kandidátkách. Když už jste hovořil o tom školství, respektive když jste mluvil o tom regionu, co tedy podle vás byste rádi prosazovali v rámci toho Zlínského kraje a kdo konkrétně? Protože vy jste hovořil, že tady je krajským koordinátorem, nakonec byl tady i naším hostem bývalý hejtman pan Lukáš. Jaké další osobnosti by se měly objevit na kandidátkách a
kam by chtěli, nebo co by chtěli konkrétního v rámci toho regionu prosadit? Pane Jirečko, podívejte se, volby máme za 9 měsíců. My samozřejmě teď řešíme, nebo respektive 28. máme krajskou radu Trikolory, kde jeden bod z programu máme zrovna tady ty krajské volby, kde o tom budeme diskutovat. Takže teď bych nechtěl předjímat, co a jak. Já samozřejmě dva favority mám, kteří by mohli nějakým způsobem uspět a mohli by být lídry na kandidátce, ale počkejme si do voleb. A jaké konkrétní témata? Jaká konkrétní témata budete chtít řešit? Tak říkám, máme těch témat hodně, které se budou odvazovat od toho základního, od těch základních pilířů. Jo? Ať je to obor doprava, ať je to školství, ať je to příroda, nebo respektive hodně velké téma, které třeba na Vsetíně tady chybí, jak jsme se o tom bavili, tak je práce s dětmi, podpora prostě těch organizací, které zastupují takovou tu nedílnou součást těch volnočasových aktivit. Je zde spoustu sdružených sportovních a dalších, které vykonávají velice záslužnou dobrou práci pro děti. Konec konců jsou to generace, kteří přijdou pro nás a je třeba jim věnovat, ale je třeba i finančně podporovat a hledat prostě cesty a společný průnik, aby mohli nějakým způsobem se vzdělávat i v těchto volnočasových aktivitách a měli o to zájem, jo? Protože opravdu dnešní přetechnizování v dané době je podpora pro tyto děti opravdu velkou prioritou a myslím si, že je to potřeba i nějakým způsobem finančně zvýhodnit a dát jim prostě podporu. Co uděláte pro to, aby Trikolora, řekněme, neměla ten problém, který má tady místní ODS, že se tam budou objevovat stále ty staré známé obličeje, respektive co uděláte pro to, aby na kandidátkách nebyli politici, kteří dříve byli třeba politiky ODS, TOP 09 a jiných politických stran? Máte představu, že na těch kandidátkách se nebudou tito lidé objevovat? Tak podívejte se, z ODS odešlo spoustu šikovných a výborných lidí a myslím si, že opravdu s nějakým způsobem uchyli do té Trikolory, protože také nějakým způsobem viděli, že ta pravice tam není. Jo? A jsou to vesměs mladí lidé, to nejsou opravdu nějaký, jak řekl, profláknutí lidi, ale jsou to velice pracovití, já si dovolím třeba opravdu Libor Lukáš, se kterým teda spolupracuji, je velice pracovitý, obětuje těm tématům a vlastně tomu dění prakticky celý svůj život, nebo když řeknu tedy týdenní náplň, protože je taky do Prahy vlastně. Má ale byl ústředí. Hejtmanem ODS a následně vlastně už potom ani zvolen nebyl. Ano, ale taky on potom z ODS odešel a měl svůj názor, protože opravdu ta politika nebyla taková, jak jsme při zakládání profesorem Klausem měli a vůbec to poslání, ty vize, které tam byly, se prostě postupem té doby prostě vytrácely. Jo? A proto máme podporu nebo podporujeme tady tu Trikoloru v tom a chceme svou prací dokázat, že opravdu to za něco stojí a že opravdu chceme jít dopředu a pravicovou politiku dělat. Dámy a pánové, naším dnešním hostem byl Roman Konupka. Děkuji, že jste přišel. Děkuji za pozvání.